No a nyní k návrhu nového zákona o ochraně ovzduší. Já nebudu hovořit o tom, co bylo, co všechno bylo navrženo v novém tému návrhu zákona. To úsilí bylo značné, aby skutečně se zmodernizoval ten okolní park, aby byli motivováni ty provozovatelé, kteří investují, kteří mají zájem, aby ten jejich zdroj byl kvalitnější, aby emitoval méně, aby měl vyšší účinnost, protože samozřejmě největší úspora, co se týká vůbec, co je užitečné ke kvalitě ovzduší, je právě maximální účinnost, protože naprosto nulové emise má samozřejmě nespálené palivo, čili vysoká účinnost je velice cenný regulační prvek, pokud bude vymáhána. Čili, to už jsem říkala, zákon prošel opravdu rozsáhlým mezirezortním připomínkovým řízením, kde zejména právní čistotu tam hlídali, no všechny rezorty, hlavně ministerstvo vnitra, ministerstvo průmyslu a obchodu a tak dále. No a tak se narazilo na ten problém vstupu do obydlí, provádění kontrol právě v rodinných domech, bytech a tak dále. Nicméně ta myšlenka se neopustila, ale rozhodně musí být naprostá shoda, že je to v souladu se zákonem, hlavně s ústavou a tak dále. Nyní z návrhu zákona byla tato partie bohužel vypuštěna. Zůstalo tam poměrně jenom velice, já to na nějakém tom dalším slajdu mám, poměrně velice štíhlé ustanovení, které se tedy pokouší alespoň něco v této oblasti udělat. Přesto jako to rozhodně nekončí ta snaha, protože se tomu věnuje opravdu pozornost, mám dokonce se zkoumá nebo se žádáme, aby jsme porovnali, jak tuto problematiku, to není jediný případ České republiky, to má řada jiných, například členských států Evropské unie, i těch starých členských států samozřejmě, takže hledáme cesty na základě jejich zkušeností, co se jim podařilo prosadit do legislativy, abychom mohli uplatnit. V současné době po té dlouhé připomínkové akci byla řada nástrojů bohužel ze zákona vypuštěna. Já bych to jenom pro vaši informaci projedu tam naši tvůrci, aby ta skupina právnic tak dále rozdělili ty nástroje na koncepční, administrativně právní a ekonomické. Budu velice stručná, jenom pro vaši informaci, tady koncepční, to jsou takové skutečně, sice se to obce i týká, ale není to to, co vám pomůže vyřešit problematiku malých stacionárních spalovacích zdrojů. Bude to teď dělat většinou ministerstvo, samozřejmě za veškeré spolupráce krajů a dalších, ale říkám, jsou to opravdu nástroje koncepční, dokonce to máte v materiálech, čili to mohou rychle přesunout. Pak další tu významnou skupinu, to jsou samozřejmě administrativně právní nástroje. Zde možná to nepomůže to v oblasti stacionárních spalovacích zdrojů, ale těm obcím to může pomoct, že tam u povolování zdrojů to bude zahrnovat ještě všechny ty související činnosti a tak dále, včetně možná i určité, nemyslím dopravu v obcích a městech, ale i těch přístupových a tak dále, čili tam by mohlo při tom povolování zdrojů určité pozitivum i obcím vzejít, zejména pak v těch oblastech, kde je, čili a kde je zhoršená kvalita častěji a tak dále, čili tam budou moci být stanoveny přísnější podmínky a pak jsou to kompenzační opatření. To s tím mají dost problémy i zatím velké zdroje, aby to strávili, to je zcela nový prvek, tak tím vás zatěžovat nebudu. A potom to je snad, já jsem modře vám, to je taková optimistická barva naděje, tak jsem vám tady právě vyznačila to modré. To je jediné, co zůstalo v tom zákoně jako velice napracované, a to je emisní požadavky na stacionární spalovací zdroje do příkonu 300 kW, ale je to pro zdroje, a to je zase důležité, no, to zase už je omezené, určené pro teplovodní vytápění. A vy sami víte, jaký podíl mají ty přímé vytápění bez transformace do teplé, topné vody a tak dále. A týká se to výrobků uváděných na trh. A tam jsou pak stanoveny emisní parametry, já je tady mám potom v diskuzi, kdybyste s nimi, je to příloha 10 navržená toho nového zákona, kdybyste se chtěli seznámit
s nimi, tak vám je ukážu. A tohle celkem, to jsou tam regulace dopravy, to jenom abyste věděli, že to tam je, můžete se s tím seznámit v rámci diskuze nebo potom, až bude nějaká pauza, nebo komukoliv můžeme zaslat, navíc zákon je dostupný. Ekonomické poplatky, to se týká opravdu výrazně jenom velkých zdrojů a pokud má někdo kvalitní, nejlepší dostupné techniky, tak moc pak už úsilí v tom nemůže udělat. A tady poslední slide, ten jsem myslela, že by vás aspoň trochu mohl potěšit, protože jako opravdu je věnováno úsilí, ale nejenom našeho stroje, jako i se v tom podílí další státy, aby zase byla možnost čerpat nějaké finanční podpory na modernizaci právě toho kotlového a toho zdrojového parku, který v současné republice je. Čili zatím je to pouze v začátku, podávají se návrhy a žádosti a tak dále, co se týká centrálního úřadu. Ano, ministerstva, diskutuje se, co by tam mohlo být. Týkalo by se to dalšího programovacího období, to znamená na roky 2014 a 2020. A teď se uvažuje o jaké, tam není ještě vyřešená forma, buď by to byla forma dotace nebo půjček, a to se asi dovíte další možná přednášce, tohle jsem měla informaci od právě pracovnice, která se zabývá právě těmito programy. Takže já jsem vyčerpala celý svůj čas, já vám velice děkuji za pozornost, přeji vám další hezký průběh konference. Děkuji paní Juně Línové za prezentaci.